Vítám vás u dalšího dílu podcastu Fem Okult, tedy podcastu o české magii a mystice a čarodějnictví. Mým dnešním hostem bude Zuzana, která se říká Arduvat, a kameny a cín se pod jejíma rukama mění v nádherná díla, která by mohla zdobit šaty elfů někde na slavnostech ve Středozemi, ale čarodějům a čarodějkám v našem světě slouží její šperky jako talismany a nebo průvodci a často se stává, že na pohanských akcích jich potkáte dokonce několik vedle sebe, takhle si setkají a vlastně jejich nositelky se pak poznávají navzájem, což se mi taky stalo, protože šperky od Arduvat nosí i autorky Fem Okult, takže já ti moc děkuju, že jsi sem dneska přišla. Vítám tě tady ve své knihovně. Ahoj a děkuji za pozvání. Ahoj. Mně se vždycky hrozně líbilo, že ty dáváš těm svým šperkům jména a vlastně o nich mluvíš a píšeš, jako kdyby byli vlastně živí. Vnímáš je tak doopravdy? Jo, no to s těma jménama to vlastně vzniklo poměrně brzo. Přišlo mi zvláštní říkat jako, já nevím, název šperku, jako přívěšek s tím a tím. Přišlo mi to takový přirozený, zkrátka ten šperk pojmenovat a vlastně jména částečně vymýšlím a částečně třeba přejímám z nějakých literárních děl nebo třeba z postav z různých her a podobně, ale snažím se vždycky se na ten šperk jakoby podívat a něco ve mně evokuje, zkrátka nějak vypadá pro mě, takže já ho pak takhle pojmenuju a myslím si, že to spolu tak hezky ladí. Komunikuješ nějak třeba i s duchama, řekněme, těch kamenů nebo s nějakýma gnomama a bytostma země? Já si to představuju tak, jestli ti třeba říkají, jak by chtěli, aby ten šperk vypadal, nebo kdo by ho měl nosit. Jo, chápu. No, hlasy jako úplně neslýchám, naštěstí, ale chápu, co myslíš. Ale já se přiznám, že já se jakoby nepovažuji za čarodějku, protože já vlastně dodnes moc nevím, co to znamená a já jsem k tomu přišla jak slepě k houslím, opravdu. Já prostě před pár lety jsem si to jako zkusila, tuhletu techniku a vždycky jsem jakoby něco vyráběla, ale nějak to prostě samo ke mně přišlo a musím říct, že já dodnes jako, ne, že nevím, co dělám, to zase ne, ale někdy nad tím přemýšlím, jak ten šperk bude vypadat a nějak mám pocit, že od začátku jo, tenhle kámen prostě tomu bude slušet tohle a tohle. Ale častěji je to tak, že prostě ráno si vyberu nějaký konkrétní kámen, na který mám náladu, že třeba mám ten fialovou náladu, nebo třeba mám náladu na nějaký vzory, který potom dělám třeba ve vícero barvách. A neprovozu takovou tu standardní magii, nebo tak, ale musím říct, že opravdu hodně lidí mi píše, že ty šperky jim jakoby dávají něco navíc, že v momentě, kdy se na sebe navlíkli, takže třeba nechtějí sundat, to za prvý, anebo za druhý, že třeba cítili jakýsi jako příjemný pocit, co se jim rozhodl po těle a to si říkám, jakože je to zvláštní, když mi to třeba řeklo spousta lidí nezávisle na sobě, takže jestli je tohle magie, tak asi jo, ale jak říkám, já ještě stále jako tápu, stále si nejsem jistá, kam patřím a úplně se nezačlenuju, že jsem takový jako samorost. Chápu určitě, můžu potvrdit, že určitě, když si nasadím šperk od tebe, ten, který mám vlastně s perlou, tak mám určitě příjemný pocit. A jako jsou ty šperky fakt krásný a mě teda zaujalo teďka, když jsi říkala, že úplně se nevěnuješ jako čarodějnictví, že vlastně na e-shopu máš v popisku všech těch šperků nějaký jako magický účinky těch kamenů. A teda tím pádem ty nějak jako pracuješ tady s těma účinkama, anebo to je spíš jako jenom informace pro lidi, kteří třeba tomu věří? Já tomu věřím, ale spíš jakoby po té psychické stránce, jakože třeba myslím si, že každá barva nějak na nás působí a každý tvar na nás nějak působí a jakoby věřím tomu, že třeba jemně modrý kámen má úplně jakoby jiný efekt na nás než nějaký krvavě červený. A co se týče těch účinků, tak já čerpám většinou z knížek o kamenech a ještě si to třeba ověřuji na vícero místech i na internetu, ale tam jsem taková spíš obezřetná, takže jakoby vždycky beru takový jako průměr toho, co se o těch kamenech traduje a snažím se to ideálně vlastními slovy přetavit do pár vět, aby to bylo srozumitelný, ale třeba bych se nikdy neodvážila člověku říct, jo, tohle máte na bolavý žaludek, nebo tady to máte na rakovinu. To já moc nemám ráda takový to, když někdo nosí šperk na nějaký fyzický účinky vyloženě na nemoci, nebo takhle to, když mi někdo po mně chce, tak já vždycky říkám, helejte se, nejdřív ten doktor a teprve potom třeba řešme nějaký jako psychosomatický příčiny, ale jak říkám, věřím na to, spíš jakoby po takový tý estetický a citový stránce, jo? Že nějak třeba osobně mám ráda nějaký kameny a nosím je
a některý bych si třeba na sebe nevzala, protože jsou mi prostě nepříjemný z nějakého důvodu. A zajímavé je, že když si potom o nich třeba přečtu, tak plně jako něco sedí, něco ne, to je jako u toho horoskopu, že jo. Takže píšu nic, čemu bych jako nevěřila. Tak. Chápu, určitě. Jaký význam mají šperky konkrétně pro tebe? Bereš je vlastně jako ozdobu a doplněk tvýho stylu, nebo jim dáváš právě nějaký ten jako hlubší význam, že ti nosí, já nevím, štěstí, pohodu, brání bolesti hlavy, cokoliv? V první řadě je to pro mě jako estetická záležitost, jako třeba já nerada nosím náramky, ale miluju právě přívěsky a už moc nenosím náušnice, takže jako jsem tomhle trošku marná, že já mám třeba vždycky jednou za čtvrt roku na sobě nějaký šperk a většinou se mi stane, že potom ho musím z nějakého důvodu třeba sundat. Jsem třeba šla na rentgen a potřebovala jsem to přestřihnout tu šňůrku, já to vždycky nosím napevno, já to nesundávám, takže to mám na koupání, na spaní, na všechno. A vždycky, když ten šperk nějak sundám, tak si pak jako třeba vyrobím novej nebo se vrátím k nějakému staršímu. A vždycky mám jako pocit, že ten šperk mi něco ten čtvrt rok, půl rok dává a potom si jako kdyby vyčerpá a já si vlastně pak vezmu novej. A to nedokážu říct, čím je, jestli je to jako estetická záležitost nebo záležitost právě těch kamenů, ale já osobně to takhle mám, že vždycky, když vezmu nový ten šperk, tak mám pocit, jak kdyby to bylo takový jako nabitý a já si z toho postupně vydoluju to, co potřebuju a pak si třeba vezmu zase jiný. Jo, takže takhle já to osobně střídám a pro mě je to teda jednak součást jako outfitu každodenního, ale určitě je to i tak, že třeba teď si budu vyrábět nový šperk, protože teďka jsem dlouho na krku nic neměla, bylo to vlastně od té nehody, co jsem měla minulý rok na kole, tam jsem to musela sundat, když mě ošetřovali a od té doby jsem furt nějak neměla pocit, že bych si nějaký měla na krk vzít, nějak se mi nechtělo prostě. Furt jsem čekala na ten pravý kámen, takže jsem si jeden sehnala, je to vlastně nádherně zelený prehnic s takovou hnědou částí v sobě. A z toho si teďka budu dělat šperk jakoby na jaro, i už jaro je, ale já jsem taková zpomalená trošku, takže kovářova kobyla, no, vždycky. Takže všechno na internet, na e-shop a teprve potom, když vyjde čas, tak si pro sebe něco zrobím v pravý čas. Máš už představu, jak tenhle nový šperk bude vypadat? Jo, mám určitě. Já nejvíc miluji ten svůj styl, kdy vlastně proplítám ty dráty, jakoby takový ty větvičky dookola, jak to takový hodně jako hrubý a surový, takže to jsem věděla už od začátku, že takhle bude, už vím, jak ten kámen bude otočený a jak to bude celý veliký a tak, jenom prostě nějak jako vyčkávám na tu správnou chvíli, protože není kam spěchat a jak už tuhletu práci dělám spoustu let, vlastně teď už jakoby věnuje se tomu 9 let, to bude letos, tak já už jakoby nespěchám, no, není kam. Můžu se zeptat, co vlastně děláš s těma šperkama, který ti už řekněme doslouží a vyčerpají se? Mám takovej bambusový háček na zdi, nebo teda víc háčků, na který to pověsím všechno a mě jakoby těší se i na ty šperky dívat, když tam jsou jako vystavený, což má hodně mých zákaznic takhle, že si třeba pořizují různý kovaný nosiče vlastně na stěnou, kde je hodně háčků a mají to tam pěkně rozvěšený. Takže já to mám takhle, že právě střídám občas a postupně mi přibývají. No. Měla jsem jeden, že jo, pak druhý, třetí, teď už mi jich tam visí asi tak 5 nebo 6 a jdu si dělat další, no, takže, ale jako to jsou prostě moje šperky a po roce nebo po půl roce si prostě ten šperk jakoby zase vyčistím, že jo, že si to právě tou vodou, jarem, všechno by byl pěkně čistý, že jo, přece jenom od toho prachu a tak. A pak si ho třeba vezmu znova, no. A dost ráda taky dělám, ale to teda neví ani můj manžel, že jdu do lesa třeba k potoku, protože mě jako hrozně táhne voda, les a takhle ty mechy a všechno. A prostě nechám psa se tam pást na trávě a běhat okolo a ten svůj šperk si tam položím do potoka a nechám ho v té proudící vodě, já nevím, si nabít nebo tak něco, prostě zkrátka nechám to v té vodě. Já pak tam mám takový dobrý pocit prostě. Mi to tak dělá radost a to je to moje čarování, nečarování, no, takže. Nosíš někdy třeba i nějaký šperky od jiných autorů nebo jenom svoje vlastní? Strašně dlouho už nosím jenom svoje věci a vlastně si nejsem jistá proč. Asi to má 2 důvody. Jednak si to udělám přesně tak, jak chci podle sebe, že mi jako hodně vyhovuje můj styl a tak, jak to dělám a líbí se mi prostě ten vizuál. Vím, co od toho šperku čekat a ráda si vybírám na to ty kameny a tak. A za další je mi příjemný vlastně ten pocit z toho šperku, což souvisí vlastně s tím prvním bodem. Takže strašně dlouho už jsem neměla šperk od někoho jiného, ale dostala jsem nedávno od kamaráda z Kolumbie, co se vrátil, takový korálky z nějakých přírodních semínek, takže to je taková milá záležitost, kterou si tak jako příležitostně na sebe vezmu, že to je jako dárek. A měla jsem dřív náušnice stříbrný vlastně od Eire, jestli znáš. Neznám. Jo.
tam mi dělala takový jakoby puzetky a tam byl ale problém, že já jsem nějak začala mít problém asi se stříbem čistým, že jsem měla ty náušnice na sobě třeba den, dva a nějak mi začalo to ucho jakoby až jako otýkat, takový to, jako když člověk si vezme náušnice, které jsou s niklem, tak vlastně něco podobného. Ale já jsem stříbro dřív mohla, ale nějak, nevím, něco, nebo jsem si jakoby odvykla noštit náušnice, takže nejsem si úplně jistá, asi si budu muset ty už nějak potetovat, abych tam něco jako měla, ale prostě já jsem hrozně líná na tohle, no, aby mě něco někde otravovalo. Takže už spíš ne, no. Mám teda snubní prsten, ten jako jsem nevyráběla, ale zásnubní, ten jsem vyráběla a vlastně ty přívěsky střídám, ty jsou jako striktně ode mě, no. Máš někdy takovou situaci, že vyrobíš šperk a máš problém ho jako pustit někomu jinému a rozhodneš se, že si ho musíš nechat? To se mi stalo asi 2krát a nechala jsem si ten šperk docela bez řečí. Jako jednou jsem ho tady dokonce i nafotila a pak se říká, Hergot, já ho nemůžu dát, takže to se mi fakt stalo. Ale většinou já jsem strašlivě vybíravá. Takže já opravdu si ten jeden šperk strašně dlouho jako ten kámen vybírám a dokud to není absolutně ono, tak si ho prostě nevyrobím pro sebe. Jo, takže proto jich mám i tak málo. Ale jako jo, občas se to stane. Nicméně mně se strašně líbí takový to, jak já si nakoupím prostě hromadu krásných kamenů. Já to na té burze opravdu vybírám kus po kusu, všechno osobně, prostě 10krát ten kámen vezmu do ruky, jestli je to opravdu ono, prohlídnu si ho. A strašně se mi líbí mít tu možnost ty kameny takhle jakoby cirkulovat, že prostě já s tím strašně ráda pracuju, strašně si užiju ten proces. Hrozně ráda to potom nafotím, to je ta nejhezčí část, prostě nafotit ten šperk, vidět, jak krásně to potom vypadá. A pak to nabídnout. A když potom vidím, že třeba nějaký šperk, který jsem jako váhala, jestli je to dobrý, a pak mi prostě lidi řekli, že to je úplně úžasný, další prostě, nestihla jsem to, tak já jsem vždycky pak úplně jako ráda, že ta moje přísná stránka, že vlastně to, jak neustále mi ty šperky jako před těma očima škaredě, jo, že prostě jak jsem na ty detaily jako fakt pes, tak jsem ráda, že je to jenom jako můj problém v mojí hlavě, a, no, ale snažím se s tím bojovat. No, takže, Ty máš vlastně několik stylů, řekněme, těch šperků, které jsou jako úplně odlišný. Některý jsou za mě takový víc jako přírodní, jiný jsou hodně pohanský, pak jsou takový skoro až jako do gotiky a některý jsou vlastně úplně jako čistě stříbrný, bez patiny, no, ty se líbí mně. Kde bereš inspiraci na tohle všechno? Inspiraci to je taky těžký říct, protože já fakt nevím. Já prostě na začátku, když jsem teda začínala, tak musím říct, že ta inspirace byl velký problém. Jo, takže tam jsem se hodně snažila jenom inspirovat a neopisovat teda, i když musím s hanbou přiznat, že úplně ten první půl rok jsem jeden šperk obšlehla a doteď se za to strašně stydím. To bylo prostě takový to, že já jsem fakt nevěděla, co mám vyrábět. Hrozně jsem to chtěla zkoušet a hrozně mě ta technika bavila. Ale pak čím víc jsem to vyráběla, čím víc jsem nějak prostě sekala ty kusy jeden za druhým, tak pak jsem si našla nějaký svůj styl a on se i hodně měnil za ty roky, ale některým těm vzorům jsem věrná, protože prostě se mi třeba dobře vyrábí, jo, takže vlastně to mám už naučený, že ten šperk je potom pevnej, že se nerozbije, že to je celý takový prostě vyvážený. A pak třeba zkouším občas i něco nového, jako snažím se třeba každý měsíc jako přijít něčím trošku novým. Nicméně ten můj styl jakoby vždycky bude můj, zkrátka vždycky člověk jako třeba pozná, že to je ode mě nebo tak. A co se týče těch odlišných vzorů, tak já to nevidím, že jsou jiný, protože všechno to je jako z mojí duše, akorát, že stejně jako člověk třeba má rád celý černý outfit, tak si stejně rád někdy vezme třeba tu bílou košili, jo? Že prostě má rád jako obojí, takže já to vidím jako jeden celek a mám ráda i tu gotiku, i takový ty moje čarodějnický trůhelníky, hrubý, svázaný prostě motouzem, ale stejně tak se ráda i vyhraju s něčím hodně jemňoučkým, nebo že udělám draka, další den zase nějaký Yggdrasil nebo tak něco, ale mám pocit, že zkrátka všechno to má můj rukopis, takže já to vnímám asi jako víc jako celek, než že bych dělala nějak hodně rozdílný ty šperky. A co se týče té patiny, tak tam je to poměrně jednoduchý. Bez té patiny jednak je to zase jiný styl, je to takový odlehčený, že jo, takový světlounký, takový lesklejší. A za druhý, já pak ten šperk nemusím tahat domů, takže třeba vlastně se vypustí jedna celá část toho výrobního procesu a ty šperky vlastně dodělám přímo v kanceláři a tím pádem třeba ty perličky můžou být za nižší cenu, než když je vlastně patinuju a zase je musím přinést zpátky, abych je jakoby dokončila. Je to jiný design, ale já to beru jako jeden celek. Jak jsi vlastně s cínováním a vůbec s výrobou šperků začala a co tě k tomu přivedlo?
Já jsem teda vždycky byla taková umělecká duše, že jo, mám uměleckou školu, teda spíš zaměřenou na šití a jako švadlena v podstatě. Ale vždycky jsem byla takový to umělecký dítě, který dostávalo poznámky a za uši za to, že si čmárá po všech těch stránkách sešitů a byla jsem dobrá, že jo, na výtvarnou výchovu a podobně, strašná na matematiku, bohužel. Takže jakoby vždycky jsem byla přesně takový to umělecký dítě z umělecké rodiny. Poměrně dlouho jsem pracovala jinde, protože prostě svět není zvědavý na vystudovaný umělce se střední maturitou a nějak jsem začala nejdřív jakoby přežívat v takových těch klasických pracích, že jo, dělala jsem prostě kde co, i ve fabrice, ve výrobě na auta a podobně, v hotelu pokojskou a v obchodě jsem dělala výlohy a figuríny a takhle oblíkala. No a potom jsem jednou viděla, jak se takový cínovaný šperk vyrábí. A já jsem si dřív myslela, že jakoby je to jako takový to tvrdý pájení vlastně s tím kahanem, jako když se třeba dělá se stříbrem. A netušila jsem, že člověk může vzít prostě pájku, že může vzít tady tu slitinu cínu a stříbra, nebo cínu a mědi, to záleží. A že vlastně tímhletím měkkým pájením, že člověk vytvořit něco takového pěkného, že je to vlastně poměrně dostupná technika. No, tak jsem se podívala, jak se to vyrábí. Pak jsem si to zkusila teda, vůbec mi to jako nešlo. Vůbec se nedokázala ani nabrat kapku toho cínu na tu pájku. No, tak jsem to zkoušela, že udělala jsem si nějaký takový starter pack prostě všech těch věcí a postupně jsem po večerech, po víkendech začala vyrábět takhle šperky. No a zhruba po půl roce až roce to začalo vypadat trošku k světu, tak mi začaly ty šperky nějakým způsobem moji rodiče brát na stánek, kde prodávali svoje šperky, protože taťka byl jako umělecký kovář a takhle. Takže postupně začali jsme nabízet ty moje šperky, fakt jako to byly desítky korun, jo. Bylo ze začátku jenom na materiál, dá se říct, mě to hrozně bavilo. Nicméně jsem pořád chodila do práce. No a po několika letech takhle toho víkendového snažení jsem pak udělala ten obrovský krok, že jsem odešla z práce, skočila jsem do toho po hlavě, no. A pak to bylo docela tvrdý, jakože člověk se musí hodně ohánět a má málo peněz. Je to takový, že člověk má strach, jestli vůbec zaplatí nájem a tak. Pak byla hodně dlouhá éra toho, kdy jsem vlastně s bývalým mužem jezdila v Německu po různých prodejních akcích, protože oni tam mají hodně festiáky, fantasy festivaly. Tam opravdu to mělo smysl a tam jsme jako si dokázali dobře vydělat. A já jsem vlastně vyráběla do Čech na e-shop jenom v zimě, jo, když se nejezdilo se s tím stánkem. Takže to byla taky zase taková několikaletá epizoda. No a pak se změnila celý svůj život obrovským způsobem a teď vlastně mám ten e-shop a jsem absolutně spokojená a jak říkám, odmala jsem jezdila s rodičma, takže 15 let ježdění v podstatě po republice a okolních státech a už mi to stačilo, no, jsem takhle spokojená. Takže můžeš teďka tady všem těm mladým začínajícím umělcům potvrdit, že uměním se dá uživit. Hele, rozhodně a je to docela častá otázka, třeba když jsem byla na srazu mých spolužáků ze základky, třeba po 17 letech jsme se viděli a oni úplně jakože co dělám a tohle a já jsem byla jediná vdaná, ale jediná bez dětí, takže jsem byla takový trochu jako tam takový individuum a jediná podnikající. A jejich nejčastější otázka byla, a to tě uživí, jo? Tak to je takový častý, no. Tak vždycky já jako by neříkám nikomu, kolik si vydělám a takhle, říkám jo, a slušně, jako, jinak bych to asi nedělala, kdyby mě to neuživilo. Ale chápu tuhle otázku, no, protože u nás ještě strašně dlouho, že po Komančích to nebylo úplně zvykem, že by se člověk jako uživil a nemusel to dělat v podstatě za půl darma. Když já si troufám říct, že kdyby mě někdo jako živil stylem, že bych nemusela jako pracovat za peníze, tak bych to stejně dělala zadarmo. Ale jako, že jo, je to tak, jak to je prostě. Tak to je nejdůležitější, když se vlastně z práce stane koníček nebo z koníčku práce. Jsi tady bavili o tom, nebo jsi zmínila, že ta tvoje tvorba a vůbec ten styl se za ty roky jako hodně posunul. Já úplně neznám ty jako začátky. Můžeš to nějak popsat, jak se ti měnil vkus, jak jsi došla k tomu stylu, který máš teď? Já bych ty své asi tak prvních 1000 šperků bych označila jako, že byly fakt šeredný a byla by mi hamba je ukazovat, ale fotila jsem si to všechno. Fotila jsem si můj první, 10., 50. šperk a já si všechno jako dokumentuju, akorát, že se stala taková věc, že jsem přišla o album těch úplně nejstarších šperků, když nám odešel disk a já jsem zapomněla, že to tam je a nějak jsme to nezachránili, takže vlastně už existují jenom v mojí paměti a dost možná teda někde by se dokázaly ty fotky vyhrabat.
takže možná si někdy dám tu práci a projdu si nějaký chaty, kde jsem to třeba někomu posílala, abych ukázala lidem aspoň, jo, tohle byl můj třeba 3. šperk, nebo tak, protože já si je samozřejmě jako pamatuju, když se pojím na fotku, tak já moc dobře vím, co to bylo za šperk, i když už ji mám za sebou opravdu neskutečný ranec, jako třeba troufnu si říct, že už se jako blížím k 10 000 kusům jako vyrobených, takže ale kdykoliv vidím fotku na někom nebo potkám někoho osobně, tak si říkám, jo, to je prostě šperk ode mě, ale když je to nějaký starší, tak se trochu stydím, že přece jenom člověk se prostě zlepšuje, že jo, jako je to takový třeba méně začištěný nebo méně vyvážený, zkrátka na tom vidím ty chyby. Přednedávnem se mi dostal do ruky šperk, který byl opravdu několik let starý, a já jsem pak dávala na to téma příspěvek na Facebooku. To byl šperk pro slečnu, která chtěla Yggdrasil, hada dookola, chtěla tam 4 kameny jako elementy a dolů v korunách stromu byla otevřená kniha a brk na psaní. Takže jako velice takový složitý ornament celkově poskládaný ze všeho možného. A vlastně ukazovalo to její nějaký vášně. A po letech se mi ozvala, že by chtěla ten šperk nějakým způsobem opravit, protože jak jsem neuměla dřív třeba ty kamínky úplně dobře přidělávat, tak jí nějaký upadnul a takhle, což jakoby se určitě stát může, ale stávalo se to spíš dřív, když jsem jakoby to tolik neuměla a nedomyslela jsem všechny ty problémy. Tak jsem jí to všechno předělala, samozřejmě zadarmo prostě vyčistila, jo, všechno jsem to zaletovala, zahladila a slečna byla velice spokojená a říkala, že se jí líbí ten šperk ještě víc než předtím a vlastně vrátila se jakoby k těm hodnotám nebo k těm koníčkům. Takže je to takový jako pěkný, jak vlastně za každým tím šperkem je určitý příběh a já vlastně nemám ve zvyku tyhle ty zprávy, co mi lidi píšou osobně do těch zpráv, jakoby soukromně, tak já to nezveřejňuju nikdy. A jakoby ono je to teď docela v modě, jako screenshoty dělat, ale mně to přijde, že to je jenom pro mě prostě. A když někdo chce něco říct, tak to řekne třeba formou těch recenzí nebo veřejně pod tu fotku. Ale já si tyhle ty zprávy nechám pro sebe, protože mi to přijde prostě takový intimní a ty vztahy zkrátka zůstaly takhle mezi náma. Změnilo se to hodně. Můj rukopis tam byl vždycky, ale vidím se, když vidím nějaký starší šperk, ne, že ne. Každopádně 10 000 šperků, to je docela síla. Můžu se zeptat, jak náročný je vlastně vyrobit jeden, jak dlouho to třeba trvá. To je strašně těžký říct. To je jako, když řekneš tatérovi, kolik stojí tetování. No, jako záleží, že jo, kam, jak velký. Ale jo, jako chápu, na co se ptáš. V podstatě, když vezmu od toho úplně nejjednoduššího vzoru, který je pro mě třeba ta perlička, dejme tomu, tak tam prostě se tomu věnuju třeba tak do té půl hodiny určitě. A pak třeba, když dělám něco složitějšího, tak jsem tomu schopná se věnovat třeba 2 dny, že jo. Takže strašně záleží a já se snažím vždycky tu cenu toho šperku odvozovat o to, jak dlouho mi to trvalo, jaký jsem tam použila kámen a nějakým způsobem prostě mám v hlavě takový jako spravedlivý ceník. Takže opravdu od půl hodiny do 48 hodin třeba, jo, jako úplně se mi nestalo, že bych dělala něco díl než 2 dny. Baví tě pracovat na zakázku? Jo, ty zakázky, no, to jsem teďka na dobu neurčitou vlastně zrušila. Aha, tak to jsem nevěděla, to jsem omlouvám. No, jo, ono to je tak, že já jsem je dělala úplně od samého začátku vlastně, kdy jsem začala jakoby nějak se prezentovat stylem, prodávám tady to, co vyrábím. A vždycky mi to přišlo jako taková součást, že bylo mi líto to jako lidem nedopřát, protože přece jenom já rozumím tomu, že je skvělý si prostě vybrat kámen, vybrat si velikost, vybrat si vzor a mít jenom něco pro sebe takhle. Ale stalo se to, že mě to pak začalo jako brzdit a začalo mě to stresovat, že se mi párkrát, strašně mockrát se mi stalo, že jsem se třeba netrefila, nebo že ten člověk se nějak vyjádřil a já jsem ho nějak pochopila a pak třeba jsme byli oba takový v rozpacích a mě to bylo hrozně líto a vlastně došlo to do fáze tý, že už třeba poslední 2 roky jsem z toho opravdu byla vystresovaná a měla jsem k tomu určitou nechuť. Jenom jsem vždycky si říkala, jo, prostě ten člověk, prostě ten šperk chce, tak jsem se snažila každý den dělat aspoň 1 zakázku a pak teda ten freehand po zbytek dne. Ale jak říkám, poslední 2 roky už jsem uvažovala o tom to třeba aspoň na dobu neurčitou stopnout, ale furt mi bylo líto to udělat a měla jsem pocit, že prostě zkrachuju nebo tak něco, jo. Že prostě ty zakázky byly velká část té výroby, ale nestalo se tak, vlastně jedu furt stejně a lidi si kupují to, co je. A já neříkám, že se k tomu nevrátím, ale prozatím jsem z toho měla takový nervy, že kdykoliv jsem měla výrobek ukázat tomu člověku, byť jsem třeba tušila, že to bude v pohodě, tak já jsem měla z toho takový nervy a tak jsem se bála, co na to ten člověk řekne, že prostě jsem si říkala, já už takhle dál nemůžu, jo. Takže jsem řekla ne zakázkám, abych řekla ano tobě a té svojí výrobě a trošku si od toho jako odpočala,
byť dostal jsem pár takových neúplně příjemných zpráv jako od lidí, že třeba stylem tak to už mi teda asi nevyrobí ty šperk na přání, že jo, nebo tak něco, ale většina lidí byla příjemná a je to vidět i v těch komentářích, když jsem to oznámila, že jo, že prostě hlavně ať jsem v pohodě já a že to lidi chápu a počkaj. A dokonce jedna paní mi i volala pár minut poté. Já už jsem si říkala, panebože, teď mi někdo vynadá prostě. A byla to hrozně milá zákaznice a tam je úplně se mi odlehlo, já jsem mi úplně vylila svoje srdce úplně cizímu člověku. Takže jsem byla hrozně vděčná, že mi takhle zavolala a vyříkali jsme si nějaké věci a podpořila mě v tom rozhodnutí, takže jo, já mám hrozný štěstí na tu komunitu, jsou to samý dospělí lidi a samý prostě rozumný ženský a jsem jako vděčná, že jsem ten krok udělala a neříkám, že se k tomu nevrátím, ale prozatím potřebuji si takhle dát od toho oraz. Já to úplně chápu a zároveň vím, že jako ti lidi píšou krásné zprávy a že se u nich projevuje třeba i závislost na šperkách od tebe. A zároveň můžu teda jako říct i z druhé strany, že vlastně jako chápu i to, že mě to třeba stresovalo i jako ze strany toho zákazníka mít jako něco na zakázku, protože jsem si to nějak představovala a měla jsem jako hrozně konkrétní vizi toho, jak to má vypadat a pak třeba to tak nevypadalo a já jsem se hrozně bála to tomu člověku jako napsat, takže jsem si to i tak koupila a pak jsem s tím třeba vůbec nebyla spokojená s nějakou věcí, takže i jakoby ze strany toho zákazníka mám radši asi, když jako vidím to, co si kupuju a vím přesně, co mám jako očekávat. Takže si myslím osobně, že to je hrozně jako rozumný a dospělý jako krok a jsem ráda, že i ty lidi to tak přijímají a protože už pomalu se budeme asi blížit k závěru, tak by mě zajímalo, jestli máš nějaký svůj jako oblíbený šperk, na který jsi jako extra hrdá a myslíš si, že se ti extrémně povedl. Jo, jeden asi nedokážu vybrat. Já neříkám, že jsem nějaký vzory vymyslela, to rozhodně asi jakoby člověk až tolik nevymyslí úplně nic světoborný, že jo, vždycky tady byl trojúhelník, vždycky tady byl pentagram, ale myslím si, že asi dokážu jakoby vystihnout to, co bude tomu kameni slušet, aby nebyl přehlcený, aby ten šperk byl tak akorát velký. Takže já osobně právě, jak jsem už říkala, já miluju takový ty opletený větvičkový vzory a hodně mám ráda právě ty svoje trojúhelníky, všelijak ovázaný, takže tím jsem jako nepřišla určitě první, ale myslím si, že za stolik se to tady u nás v Čechách jako nedělá, takovýhle vzory, takže to se mi jako hodně líbí. A pak se mi třeba líbilo, že jsem si vymyslela nějaký svůj určitý vzor draka, protože to máme každá cínařka jinak, každá děláme toho draka jinak. A hrozně se mi líbí tam právě ty jeho růžky a ta tlamička prostě, takže jo, jako jsem spokojená s takýma těma mýma základníma vzorama, ale spíš než na vzory, tak jsem asi docela hrdá na to, že se mi podařilo proniknout do toho, jak používat ocelový dráty místo měděných, protože vlastně základ téhletý tvorby vždycky býval, že měděný dráty a vlastně ta cínová pájka. A já jsem několik let furt přemýšlela, dělala jsem různý testy i s různýma chemikáliema, abych zjistila, jak vlastně udělat tu ocel, aby byla smáčivá, že prostě ona sama o sobě ten cín úplně nedokáže přijmout, takže jsem si pak vymyslela způsob, jak toho dosáhnout. A ta ocel nejenom, že vlastně je ve stejné barvě, ale je prostě neporovnatelně pevnější. Takže šperky ode mě, když jsou prostě třeba 5 let starý, jo, neříkám ty starší, jsem třeba úplně neodhadla šířku drátu a podobně. A kdokoliv má jakýkoliv problém se šperkem, zadarmo všecko opravím bez kecu, jo, prostě není problém. Tak jsou extrémně pevný a myslím si, že tyhle ty šperky opravdu vydrží jako do konce života toho majitele. Takže spíš než jako vzory, tak bych asi vypíchla tohle, že jsem ráda, že se mi tohleto podařilo a opravdu všechno začišťuju poctivě, snažím se ten šperk testovat, jestli je jakoby rozbytu vzdorný a tak. Takže zkrátka ta technika je něco, co si myslím, že jsem ovládla dobře. Za to jsem ráda. To určitě můžu potvrdit. No a na úplný závěr by mě zajímalo, co kromě tvorby šperků ti dělá radost. Já jsem momentálně strašně vášnivá cyklistka. Já opravdu, když je volno, třeba teďka ve středu, jak bude ten svátek, tak jsem si neplánovala výlet a já teď to dělám tak, že vždycky, když ujedu nějakou maximální vzdálenost, před minulý víkend to bylo 60 kilometrů, tak si vždycky řeknu, tak třeba 70, jo, a takhle to neustále navyšuju a zjišťuju, co jsem schopná snést, takže strašně ráda jezdím na kole a celkově mám ráda přírodu, takže samozřejmě výlety, spacecare s manželem,
cestování jsem objevila, že skutečně ta moje první výprava do Říma byla život měnící záležitost a už mám naplánovaných několik dalších výletů. Třeba Norsko bude v létě a na podzim určitě pojedeme do Řecka se sestrou a do Švýcarska pojedeme ještě, takže být venku, být v krásné přírodě, objevovat, to je to, co mě skutečně baví. A starám se o zahradu, máme pejska, takže se ráda hrabu v záhoncích, to teď začíná sezóna, takže jsem úplně nejšťastnější. A ráda pařím na kompu hry. Tak to je super, já ti přeju šťastnou cestu, hodně štěstí na všech tvých výpravách, vejletech, ať ti to šlape na kole, ať ti šlape taky počítač. Moc ti děkuji, že jsi sem přišla do rozhovoru, měj se krásně. Díky. Děkuji i vám všem, že jste si náš podcast poslechli až do konce. Jako vždycky budu ráda, když mi dáte vědět, jak se vám rozhovor líbil a budu se na vás těšit u dalšího dílu podcastu Fem Okult. No a jestli vás teď právě strašně svědí prst, tak to nám chcete dát like a jestli vás svědí dokonce 2, tak to nám chcete dát i odběr. Nedá se nic dělat. Mějte se krásně.